a netočný ksicht. Takže jsme v lese, v tom jako vždycky, kde už letos bylo spousta nálezů. Mám tady ukrutný signál u pařezu, ale ukrutnej. Támhle kousek dál, teďka tady kámoš nikde není, nemůžu je nikoho najít, tam měl zhruba někde támhle, tak 50 metrů měl kámoš jídečko horského myslivce. A tady to je prostě nějaká brutalita. Tak se na to jdeme podívat, co tam bude. Jestli to teda nebude jenom nějaká píčovina, ale jim už zase běhá adrenalin jako kráva. Já už to chytám na špičku. Je to někde tady na kraji. Tak, už jsem úplně na špičce. Ty vole, co to? Ty vole! Dvě známky, ty vole! Ty krávo! Ty píčo! Ty vole! Ty vole! A ještě něco tam hučí. Ještě něco tam hučí. A řetízek, na kterým asi to jídečko bylo. Tam bude ten celý řetízek. Tadyhle, stříbrný řetízek, na kterým asi to jídečko bylo. Ty krávo. A díra prázdná. Tak ty krávo. To je luxus! Vánoční dárek! Ty vole!